Hezký den, milí diváci. Dnes si spolu poslechneme příběh, a nejenom poslechneme, ale i vyřešíme příběh jedné krásné mladé slečny. Ahoj, Páro. Ahoj, Alžběto. Ahoj, diváci. Já děkuji za pozvání. Mm-hmm. Děkuji za tvůj krásný kompliment. No, a nebylo určitě odvěcí, ráda budu s tebou i s diváky sdílet můj příběh a věřím tomu, že je to někam posune, že budou potom třeba i oni schopni změnit svůj život k lepšímu. Protože si myslím, že ta síla je jako v každém člověku, v každém z nás. A úplně kdokoliv může být šťastný, ať se nachází v jakékoliv situaci. Což můžu říct potom i v tom mém příběhu. Jak to prosím tě všechno začalo? Kdy to začalo? Vlastně v deseti, když mi bylo 10 let, tak mi začaly bolesti hlavy. A první vlastně, co bylo, tak jsme šli samozřejmě k doktorovi, kde jsem jako uslyšela takový soud, že tohle to budu mít do konce života. A já jsem tomu uvěřila. Takže vlastně jsem se začala na základě toho tvořit realitu migrény. A ty stavy byly opravdu jako hrozný. Opravdu těžký, jakože že mi bylo špatně každý den, třeba 4x do týdne. A zvracala jsem, došlo to až jako do takové fáze, kdy jsem se i mlátila hlavou do zdi. Takže až takhle jako silný to bylo. A já jsem furt věřila tomu, že prostě tam to existují jenom prášky, protože jsem to uslyšela od těch doktorů a to jsem brala jako tu hlavní základní pravdu. A jenom jsem teda neviděla, protože i moje rodiče tak vlastně ty tomu taky věřili. A samozřejmě jim to vůbec nemám za zlý, protože oni si mysleli, že pro mě dělají to nejlepší a vždycky se snažili pro mě dělat to nejlepší. Jsem jim za všechno strašně moc vděčná. Akorát teda oni měli strach jako neustálej, že budem třeba nemocný nebo že se nám něco stane a tak. Že tam to i hodně jako vzniklo, protože migrény jsou hodně o sebekontrole. Že neustále jakoby člověk mapuje okolí, jako jestli si připadá dokonalej, takže i když jsem třeba ve škole psala písemku, tak se dělo to, že už jsem jako měla ten strach, jestli to dopadne dobře. A takhle jsem to měla i ve vztazích, i v rodině, jako v jakýkoliv sféře, takže se to potom zrcadlilo do těch migrén. Je to o sebekontrole nebo o kontrole té situace vůbec, která třeba může vzniknout, by mohla vzniknout? Přesně tak, je to o kontrole, která ještě ani nenastala a může vzniknout. A bylo to úplně i na obyčejných věcech, kdy jsem třeba seděla ve škole a už jsem myslela na to, jako co budu muset dělat doma. Takže jsem vůbec nebyla v přítomném okamžiku. A z toho si vždycky dostala pak tu migrénu. Z toho jsem dostala tu migrénu. A samozřejmě to byla jako dlouhá cesta k tomu. A když se teda vrátím zpátky, mě teda bylo 10 let a vyřešila jsem to, když mi bylo 19, kdy už jsem teda jako byla dospělá, kdy jsem se snažila osamostatnit, kdy jsem jako zažila i první vztah, první bydlení sama. A tam bylo vlastně to první uvědomění, že ty rodiče jako za mě všechno nemůžou vyřešit. A že tohle, to, co se mi děje, že je jako můj problém, moje věc. A že já se k tomu jako musím nějakým způsobem postavit. A já jsem teda samozřejmě tím, jak jsem se nepřijímala, protože školní systém je postavený tak, že určitě jako to nebylo tak, že bych řekla, mě bylo včera špatně, jako dneska nemůžu psát písemku. Takže jsem se potom i za to začala sama soudit. Začala jsem si myslet, že nebudu mít dobrý život, že nebudu moc jako normálně pracovat, že si prostě nenajdu normální práci, že nebudu mít normální vztah. No a tím, jak jsem to takhle měla v sobě, tak samozřejmě jsem si přitáhla k sobě i partnera, který to nepřijímal. Takže se to tam začalo stupňovat a tam už ty rodiče nebyly, tam jsem byla já a ten partner. Ale on mi vlastně zachránil, protože mi dostal úplně na to dno. A vlastně ty rodiče dělali furt to, že mě litovali. A chránili tě nějaký Chránili způsob. Mě, takže mě vlastně v tom stavu neustále udržovali. Samozřejmě aniž by se to uvědomovali, ale v tom stavu mě udržovali. Můžeš nám popsat, jak ten vztah probíhal? Jako ty jsi měla, třeba ráno se zprobudila a měla si bolesti hlavy. A jak na to reagoval ten tvůj partner? On to přehlížel. Jemu to bylo jedno. To dělala, že mu to bylo jedno, nebo mu to opravdu bylo jedno? Já,
Já si myslím, že on to jako spíš neuměl, protože... Viděl se s tím rady. Nevěděl jak. Jako určitě to nebyla jeho chyba, ale my jsme se na základě toho prostě přitáhli. Tam to bylo třeba, abych já jako k sobě měla partnera, který to neumí se ke mně takhle chovat, jelikož jsem to měla vždycky obráceně a tam vlastně vzniklo to, že já jsem se z toho dokázala dostat. Protože tam bylo to uvědomění si toho, že to za mě nikdo nevyřeší. Ani ty doktoři, ani ty rodiče, prostě ani ten partner, protože já jsem měla furt pocit, že ten partner mě jako musí chránit a on dělal právě ten pravý opak. Takže jsem mu vlastně za to dneska nesmírně vděčná. Takže on dělal, jako ty se ráno probudila a on se, a nějak třeba byl víkend a byli jste spolu celý den a ty jsi se snažila mu podsunout, že teda si máš bolesti a ať s tím něco dělá? Nebo ať to aspoň respektuje, nebo ať přesně tak, ať tě konejší a prostě tak. Ať dává nějakou jakoby formu energie, kterou ty potřebuješ. Já jsem chtěla, aby mě litoval. Mm-hmm. Protože tam byla i ta lítost té rodiny, kde já jsem jakoby vnímala vlastně svým způsobem lásku jako lítost. Výborně. Takže tam byl ten hlavní podnět. Ty jsi chtěla od něj tu lítost, tu pozornost. Já jsem přesně tak. Přesně tak. A bylo to pro mě jako dost silné, kdy jsem se uvědomila, že to takhle nejde, že to takhle nefunguje. A on ti just nedával. On mi just nedával. No. A co po tobě teda chtěl? Jak se choval? On chtěl, aby jsem se v tom prostě vykoupala. Aby jsem se v těch svých jakoby bolestech, pocitech, abych v nich zůstala a abych je vyřešila. Protože člověk, jako když onemocní, tak se furt neustále jako buď snaží to jako svalovat na druhý, nebo se snaží proti té nemoci bojovat, ale furt tam ten podnět té nemoci je. Furt to tam je, takže se to pořád neustále množí. O mě se ta realita té migrény pořád množila furt dál a dál. Bylo to prostě horší a horší, až to vyústilo až do panických záchvatů. Takže tam to bylo ale tak nějak rok, kdy jsem jako fakt už byla na tom dně a šla jsem i jako k psychologovi, kde mi teda chtěli samozřejmě neordinovat jenom prášky, když jako já nechci vůbec odsuzovat nějakou péči doktorů, to vůbec ne. A myslím si, že je taky důležitá. Jenom podle mě je jako největší problém v tom, že se člověk neuvědomuje, že ta moc je prostě uvnitř nás. Že když se jde vzít ten prášek, že vlastně jako potlačuje tu svoji moc. Že vlastně tím jako dává najevo, že já nejsem schopný se z toho dostat sám, takže musím mít a vzít si ten prášek. A jak je možný, že s přibývajícím časem přibývaly i ty bolesti, až to bylo panický? Čím jsi to jakoby způsobila? Protože tam byl ten strach. Tam byl už jako dopředu strach z té migrény. Mm-hmm. Takže já jsem se třeba ráno probudila a už jsem dopředu věděla, jako, že tu migrénu budu mít a už jsem měla strach jako jít do školy. A tam se to, a i jsem měla strach, že si právě nenajdu tu práci. Měla jsem strach, že mě opustí ten partner. Mm-hmm. Takže taký bludný kruh. Jo, a ono právě se to pak neustále stupně. Měla jsem strach ze strachu. No. No. Až takhle to bylo daleko, no. To musel být teda tanec v té hlavě. No a právě jako chci říct, že ten soud, co udělali ty doktoři, tak potom se to zlomilo ve chvíli, kdy mi maminka toho bývalého přítele, tak ona mi řekla, že ber to jako dar. Prostě ber to jako dar a ty seš jenom citlivější než všichni ostatní. A tam mi dala vlastně opačný jakoby pohled na tu věc, takže tam se to začalo jako to moje podvědomí úplně odehrávat jiným směrem a tam jsem si uvědomila, že já třeba jako nemusím sedět 8 hodin ve škole, nemusím 8 hodin pracovat, takže jako děkuju za tu migrénu, že mi ukazuje, jak dlouho mám sedět, kdy jsou třeba moje myšlenky negativní, jo, cokoliv prostě negativního v mém životě. Jako senzor, že ta bolest hlavy je jak senzor, který... No, že to je můj ukazatel vnitřní. Mm-hmm. Takže takhle já jsem to začala brát a pak se to úplně začalo otáčet, takže jako potom od té doby už 4 roky jako jsem neměla žádný problém a jsem úplně bez bolestí hlavy. Takže tam byl ten jeden zlomový bod, kdy se jako to podvědomí úplně obrátilo. A ta realita vlastně se mi začala měnit z té migrény, tak ke štěstí. A tím pádem já jsem si potom i uvědomila, tenhle ten vzorec můžu použít jako v jakýkoliv sféře života. Protože tím jsem si uvědomila, že se všechno množí. Že to záleží na mém rozhodnutí, protože já jsem se rozhodla být zdravá.
to je jako další věc, kterou chci určitě jako vypíchnout, že je důležité se rozhodnout, být zdravej, protože já jsem dost často i jako do té nemoci utíkala. Mně se už potom začal právě tím, jak mi ty rodiče litovali, tak pak přišla nějaká písemka ve škole, že jo, nebo cokoliv, a já už jako v tom podvědomí, ne že bych si tu nemoc jako vymýšlela, tu migrénu, ale to podvědomí tam jako zase uteklo zpátky. Mm-hmm. Já jsem se rozhodla, že chci být zdravá, že chci mít úspěchy v životě. A na základě toho rozhodnutí se to začalo měnit. A to se rozhodla ještě v tom vztahu s partnerem, nebo až když ten vztah skončil? Ještě v tom vztahu, a on se pak začal právě rozpadat i ten vztah. Že tam bylo úplně jako potom zřejmé, že jsme tam byli hlavně kvůli tomu. Ten vztah jsme fakt žili hlavně. Jak se ti začalo dařit, jako že jsi na tom byla líp a líp, tak ten vztah končil? No, tak i ten vztah končil, no. A proč skončil? Nebo jak je, on by se mohl radovat, že konečně já jsem v tom vztahu nebyla šťastná. Takže tím, jak jsem se rozhodla, jak jsem se rozhodla být šťastná, takže i ten vztah se mohl jakoby rozpadnout a teď k němu necítím žádný negativní pocit. A vždycky ho ráda vidím a vždycky si i dobře popovídáme, takže já jsem za to začala být vděčná. Vlastně člověk za to potom může být vděčný, když jako mu to ukáže, když mu to ukáže tu cestu k tomu štěstí. A navíc teda jsem ještě dostala k tomu takový bonus, že teď dokážu takhle pracovat i s ostatníma lidma, protože jsem vlastně pracovala jako hlavně s tím svým vnitřním hlasem. Protože tam je to samozřejmě o tom vnitřním hlasu, když dám ten příklad, tak když jsem psala tu písemku, tak jsem si říkala, no ale já to nedokončím prostě. A to byl furt ten vnitřní hlas, takže jsem ten vnitřní hlas začala otáčet a tím pádem já prostě dokážu teďko o to otočit i u ostatních lidí. Dokážu jako rozpoznat ten vzorec, co jim to tam dělá, ten negativní vzorec. Ale zase já nepracuji jakoby moc, spoustu lidí pracuje tak, že hledá ty bloky, že hledá ten problém. A v tom si myslím, že i psychologie jako má velkou díru, že oni se snaží jako toho člověka napasovat do nějakého problému a vlastně z něho udělají ten problém. A já jsem vlastně udělala ten opak s tou nemocí, kdy se jako snažím tomu člověku ukázat tu cestu k tomu, aby pochopil, že ta nemoc je vlastně tím darem. Ale není to tak, že bych, protože to nejde říct, to je jako kdybych říkala někomu, jako že já nevím, viděla bych červenou barvu a říkala mu, že to je modrá, jo, v tu chvíli je to pro toho člověka to samý, takže určitě mu nebudu říkat. Radujte se z toho, že vám je zlé. Jo, přesně tak. Ale spíš mu budu pokládat takové otázky, aby on se jako dokázal obrátit k tomu světlu, k tomu pozitivnu. Jestli tomu mám správně rozumět, tak ty jsi vlastně z toho jakoby svýho nepřítele udělala přítele. Jo. Nebo celou dobu si šla proti proudu a najednou si pochopila, že tudy nikam nedojdeš. Tak se na ten proud položila a najednou s ním teď proudíš, prostě tečeš s tou řekou. Přesně tak. S tím podvědomím. Ano. A dokonce jsi mu začala i naslouchat. Že jsi to vnímala tak, aha, mám bolesti, má to nějaký svůj smysl, ono mi něco signalizuje. Jo. Něco dělám špatně, tak já teď to pustím, nebo prostě přesně tak. Tomu dostříc. Přesně tak. Tam je hlavní to kouzlo toho přijetí. Ano. Já totiž to celé, jako tu moji cestu vnímám jako takovou těžší cestu k jednoduššímu žití. Že on, ten zákon je úplně jednoduchý. Já se teď hodně setkávám s tím, že se to duchovno a všechny tyhle věci lidi snaží jako strašně zesložitit. A já jako se nedokážu potom představit ten život těch lidí, kdy začnou žít všechny tyhle ty zásady. Že se spíš potom myslím, že i jako že i tím duchovné může jít sami proti sobě, jo? Že to je spíš to pak už to duchovní ego a že nežijou ty své potřeby, ten svůj život a to je právě to, co se jako chce snažit, jak se chce snažit s těma lidma pracovat, aby žili ten jejich život, aby byli šťastní. A co je, Baru, pro tebe takový skutečný duchovno? Pro mě je to jako plout s tím proudem a s proudem toho přijetí a je to úplně jednoduchý. A hlavně si myslím, že by si jako lidi měli plnit ty své potřeby, ty své touhy. Tam je to štěstí. Jako začít milovat ten svůj život. Já duchovno vidím jako šťastného člověka. To je možná dneska to nejvyšší duchovno. Přesně tak, protože já vidím spoustu lidí,
který se jako snaží žít jako v uvozovkách takzvaný duchovní život a vůbec nejsou třeba šťastný. Jo. Hmm. A tam už se to potom obrací úplně jiným směrem, než by mělo. Protože to o strukturách, viď? No, přesně tak. A duchovnu nemá žádnou strukturu. Jo, je to čirý světlo, nemá, je jednoduchý, úplně nejjednodušší. Hmm. Já to vnímám jako absolutno, který se vůbec jako nedá nějak uchytit, popsat. A jako každý z nás je originál. Já právě toho člověka chci vždycky dovést jako k té jeho originalitě a k tomu, aby byl fakt spokojený. A další věc je ta, že já nikdy nechci dělat poradenství, nikdy prostě nechci lidem radit, co mají dělat. Já se vždycky snažím pokládat otázky. Když za mnou přijdou, tak řeknou, co chtějí. A já se jim snažím pokládat ty otázky tak, aby se došli k tomu, že to můžou mít. A to je jako můj záměr. Protože já jsem si taky myslela, že jsem odsouzená k tomu žít jako život s migrénama a pak jsem zjistila, že to tak vůbec není. A zjistila jsem to ze dne na den, opravdu jako... Můžeš nám ten den popsat? Jo. Co se odehrálo? Já se ho přesně pamatuju. Jsem seděla v autobuse a najednou jsem si to začala uvědomovat. Jako mě nepřestávala znít v uších ta věta, ber to jako dar. Mělo to prostě pro mě úplně stejnou váhu, jako ta věta, kdy mi řekli ty doktoři, že budeš to mít až do smrti, prostě musíš brát prášky. Že to jako pro mě začalo mít stejnou sílu. Já jsem seděla v tom autobuse a teď mi to začalo všechno jako docvakat, že nemusím žít jako, nemusím sedět 8 hodin v lavici, můžu mít práci prostě, ve které nebudu sedět 8 hodin, mám sportovat, nemám mít negativní myšlenky. Začala jsem najednou, jako jsem začala mít ten pocit, že děkuju. Děkuju za to, že tohleto všechno jako je můj ukazatel. A další ještě věc teda byla ta, že to posílilo to, že já jsem si uvědomila, aha, tak teď tohleto ale budu moct předávat dál ostatním. A to asi jako by ještě to jako namíšilo, posílilo a já jsem ucítila v sobě jako hrozné světlo. A v tu chvíli jsem měla poprvé jako pocit, že jsem se potkala s Bohem. Což pro mě bylo jako opravdu silný. A ani jako já jsem nikdy se nemodlila nebo prostě nechodila jsem do kostela, ale v tu chvíli jsem věděla, že jsem se potkala s Bohem. Jak jsi vnímala? Jako to absolutno. U tebe vevnitř? V tobě vevnitř? Přesně tak. Ono to je jako součástí každého z nás. A vůbec to není jakoby nějaká síla, která by se nad náma chtěla povyšovat. Ani jako nechce, aby jsme se k ní modlili, ale chce, aby jsme ji prostě každý pocítili v sobě. Vnímala se třeba jako svoji vlastní esenci? Jo. Jo. Přesně tak. A potom? Stále jsi seděla v autobuse a prožívala si tohle ty silný stavy? Potom jsem začala jako uvažovat nad tím, jak to budu těm lidem předávat. Takže to mě jako by nastartovalo na další cestu. A začala jsem uvažovat jako nad tím mým posláním. Takže mi začala jako chodit sami informace, jak to mám dělat, jakým způsobem. Aby to nebylo manipulativní, aby fakt jako ty lidi se došli k tomu, co chtějí. A aby to nebylo tak, že já budu těm druhým radit. Takže jakoby jsem dostávala nějaké odpovědi, jak ten zákon jako pracuje, té komunikace, aby to mělo ten účel, který jsem chtěla. Připadala jsi si v tom momentu svobodná? Najednou osvobozená? Určitě, naprosto. Protože když člověk zjistí, jako, že se svoji realitu fakt může úplně v čemkoliv tvořit sám, tak to je naprostá svoboda. A další věc je ta, že jsem začala teda potom chápat, že nic není obecně špatný a nic není obecně dobrý. Což znamená taky to, že třeba jdeme po ulici a jako někdo, já nevím, i třeba to, že jde holka hezky oblečená, tak prostě ji začne hned někdo třeba soudit, že ona není duchovní, že jo, že jestli mi rozumíš. Rozumím tě moc dobře. Jo, a přitom vlastně jako pro mě je tvůrce i člověk v tomhle tom, když se dokáže hezky oblíknout prostě v čemkoliv, úplně v čemkoliv. No, ono je důležité vidět za tím ten záměr. Mm-hmm.
to, co je jakoby pod tou pokličkou a ne jako vnímat jenom to, co se nám jeví jako na povrchu té hmotné sféře, ale to, co je právě zatím a to my jako dost často nevidíme a soudíme to jenom podle toho, co vidíme. Uh-huh. A to jsou naše struktury vnitřní. No. Dogmata. No, přesně tak. Ještě než se ta situace stala, začala jsi se zajímat o duchovno, že jsi třeba sledovala nějaký weby nebo tak vůbec? Ne, vůbec ne. Právě, že to mě jako taky dost zaráží, že většina lidí tak onemocní a potom začnou číst jako tyhle ty všechny knížky. Hledají cestu ven. A hledají cestu právě z toho ven. Ale ona ta cesta je tak strašně moc jednoduchá, že to prostě se nedá objevit ani v těch knížkách. Ono do té doby, než, když jako o tom jenom čteme, tak je to vlastně k ničemu. Jako samozřejmě, že už je to třeba fajn, že ten člověk hledá nějakou jinou cestu a to, ale dokud to prostě nepoužije v té praxi, tak stejně je to vlastně útěk. I k těm knížkám to může být útěk. Je důležitý je se fakt jako postavit k té realitě, postavit jako co se mi děje a kam se chci dostat. No. A potom? A jsi si vystoupila z autobusu a říkala jsi si, asi začíná nový život. Jo. Začíná to konečně proudit. Já tomu jakoby říkám, že to, co bylo předtím, předtím s tím uvědoměním, tak říkám, že to byl můj starý život. Mm-hmm. A to je ten novej, kdy vím už, jak to funguje a je to úplně něco jiného. I v těch vztazích potom je to jako jiný. Kdy já jsem pak začala potkávat lidi, kteří jsou úplně na stejné vlně, jako jsem já. Když jsem nemusela prožívat právě jako ty dramata v těch stazích a tak. A to duchovno tě stejně přitahovalo, protože si třeba jedy z X webů vyhledala cesty k sobě? Já jsem spíš potom totiž hledala to, jestli to prožili ty lidi taky, anebo ne. Jo, já jsem to právě měla úplně naopak, než to lidi mývají, že vlastně hledají v těch knížkách. Já jsem hledala potom, jako jestli to vůbec někdo zažil, jako já se nejsem úplně. Tak jsem teda první, jako já jsem se začala samozřejmě ptát, co to bylo, jako co mi to vylečilo, jako jak je to možný vůbec. No, tak jako první samozřejmě film byl Tajemství pro mě, kde jsem si jako odpověděla na to všechno, ale pak jsem to začala zkoumat úplně ještě víc do hloubky a aplikovat to nějak do svého života, no. Už se ti to moc bavilo, viď? To už nebylo o kontrolách, to už bylo o poznání. Určitě mi to moc bavilo. A bavíme to doteď. Určitě jsi viděla trilogii Matrix. Jo. Tam jsi se v tom taky jistě viděla. Takže tu jsi se vzala tu druhou pilulku. No, to určitě. To máš pravdu. A jinak teda ještě potom... ve chvíli, kdy jsem si uvědomila, že si tu realitu tvořím sama, tak jsem potkala teda svůj dvojplamen, což je taková jako v dnešní době takový dost fenomén a spoustu lidí se o to zajímá a k tomu bych teda taky chtěla říct, že je důležitý, jak se ten člověk jako cítí v sobě a že je úplně jedno, jako jaký vztah žijete, jestli to je nějaký dvojplamen nebo karmický vztah nebo cokoliv prostě, ale důležitý je to, jak se ten člověk cítí a to se pak v těch vztazích odráží a myslím si, že je úplně zbytečný jako toho dvojplamena hledat. Protože on vám stejně potom bude ukazovat to, co máte v sobě a bude to ukazovat ještě daleko jako ve větším extrému. Takže to je jako taky další věc, kterou bych chtěla vzkázat, protože... A stalo se ti to? Ukazoval ti něco ve větším extrému? Nebo jak jste se vy dva, protože to jsou velmi silné energie, že jo? Jak jste se vy dva vůbec zvládali? Že někteří lidé popisují, to je taková síla, nejenom krásná síla, že to setkání je silný, ale potom i to setkání těch různých programů, které sobě máme, je velmi silný. No, tam se odehrávají úplně všechny sféry najednou. Prostě do té doby jsem znala takový vztahy, kde mi třeba ukazovali jako jednu část, já nevím, třeba vztah s mým otcem, tak jsem jakoby furt množil nebo s mojí maminkou prostě, ale nikdy tam nebylo úplně všechno najednou, všechny moje minulý životy, všechny moje přítomnost, prostě veškerý moje vztahy. On třeba je schopný to, co se mi děje v práci, pak zrcadlet na tom vztahu jako ke mně, jo, takže tam je fakt úplně všechno najednou.
Čeký čistý zrcadlo, nebo čistý energie. To je jako tím, že jsem si uvědomila, že už, já jsem se totiž ještě uvědomila, že já už žádný vztah jako nepotřebuji. Já jsem ho ani nechtěla v té době. No spíš jako byla proti tomu. A to má právě většina lidí, kteří jako se s tím dvojplamenem potkají. Tak se jako všichni shodují v tom, že předtím byla ta fáze, kdy si uvědomili, že žádný vztah nechtějí a nepotřebují. A v tu chvíli vy se jako můžete vlastně, ten člověk se vlastně může potkat se svým zrcadlem. On to jako připustí. Že spousta lidí ho hledá. Ano. Ale to, ano. Když bude hledat, potom. Tak to nejde. A jak to, že to nejde? Protože se tvoří realitu hledání dvojplamenu. Jestli mi rozumíš. Mm-hmm. Ale on to pustí, až na to opravdu je zralý. Právě. Právě v tu chvíli je na to člověk zralý, aby tohle to unesl, protože do té doby vlastně to by to toho člověka by to zničilo, kdyby věděl, jako, teda kdyby nevěděl, jak to funguje. A nebo ten vztah by velmi rychle skončil. Jak by začal, tak by skončil. No, to by vůbec to prostě nejde. Mm-hmm. To jako, když se na ten člověk logicky zamyslí, tak to prostě není možné. Pamatuješ si na ty první minuty setkání? Jo. Na ty první reakce vašeho setkání? Jo. Měla jsem pocit, jako když ho znám, bude jak živa. Měla jsem pocit, jako že tohle z toho člověka jsem celý, nebo to bylo to, protože já jsem měla furt jako od dětství takový pocit, že něco hledám. A já jsem přestala hledat, v tu chvíli jsem ho potkala a pak jsem pochopila, co jsem vlastně hledala, jako že jsem hledala sama sebe. Tu svoji duši, no, ztracenou. Ale jako důležitý je to fakt to nehledat a není to vůbec potřeba a není to něco, jako jak se všude píše, že jako když už mám svůj dvojplamen, tak jako jsem někde vejš, tak to vůbec není. Prostě mně se to prostě stalo a nevnímám to, že bych byla někde vejš než ostatní. Jak zvládáte váš reálný život? Myslím tady ve hmotě. My nežijeme spolu moc v reálném životě, takže já jako tam je to fakt... Ale fyzicky se znáte. Fyzicky jo, to jo, ale je to tam hodně o tom, že se ukazujeme si cestu navzájem. Takže jak třeba, když spolu strávíte půl dne nebo celý den, jak to vypadá, jak to probíhá? Jako je mezi náma hodně zvláštní komunikace. Mm-hmm. Není to prostě komunikace... Jako když komunikují normálně lidi, protože my se tak moc známe prostě jako duševně, že to ani tam není potřeba, takže spíš cítíme jako. Takže pro mě to je jenom cítění toho druhého. Vlastně vůbec nemusíte mluvit, viď? Ne, vůbec nic, takže je to fakt o tom pro cítění toho druhého člověka. Jako zároveň se mě vždycky někam posune a pak vím, jako jak v životě zase pokračovat dál. A ty ho určitě taky? Ale není to tak, ale není, určitě to je vzájemný, ale není to tak, že bychom si říkali, jako tohle to udělej a to, ale mě to pak začne docvakat všechno až třeba po měsíci kolikrát, kdy se uvědomím, aha, on to myslel takhle. Takže určitě to není tak, že bychom si říkali, co kdo máme dělat. My se jako chápeme jeden druhýho tím srdcem spíš, takže... A stalo se ti někdy, že si ten pohled do sebe nemohla ani vydržet? Jo, jo. Stalo se mi, že jsem ho úplně až nesnášela. Takže proto jsem to právě říkala, že jako, když chcete potkat svůj dvojplamen, tak se zamyslete jako nejdřív nad tím, jak moc sebe přijímáte, jak moc se máte rádi a jak moc jste schopni být sami za sebou. Protože to je ten dvojplamen, jako. Mm-hmm. A taky je další věc ta, že vůbec spolu jako nemusíte žít fyzický vztah nějaký, tam to je fakt jako úplně mimo nějaký struktury. Mm-hmm. A hlavně je to nesmírně těžký. No a dost jako fakt je důležitý tam, jako pokud se to někomu z vás děje, tak je důležitý ten vztah přijmout takový, jako jaký je. Vzít si z toho to nejlepší a spíš nám ubližuje vždycky v tom vztahu to, že se to snažíme jako naspat do nějaký struktury. A taky další věc je ta, že je furt důležitý, aby se k vám hezky choval. Jako nemůžete se nechat, ani když je to váš dvojplamen, se jako od někoho nechat ubližovat. Jo. Takže vždycky jsou klíčové ty pocity. Jak se cítím, jestli tohle to chci nebo nechci.
já si chci jiný vztah. Takže prožíváte spolu chvíle krásného splynutí, ale i chvíle obrovské bouře toho pohledu vzájemného podvědomí zrcadel. No hlavně tam je hodně telepatická komunikace mezi náma, jako on dost často i tu komunikaci mezi náma blokuje, takže... Ale jako pak se stejně uvědomím, že tu komunikaci zároveň blokuju i já, ale že to je někde jako hluboko v tom podvědomí právě. Mm-hmm. Ale jako velký důvod, proč se ty dva setkají, je to, že se naučí v tom vztahu fungovat tak, že jako já jsem ten tvůrce toho všeho a neházet to jako na toho druhého. Takže vždycky, když mi něco ukazuje, tak se snažím hledat v sobě. Zároveň on taky jako na mě neháže nějaký jeho špatný pocity. A rozeznáš někdy, co je tvoje a co je jeho? No, to je jako dělalo mi to jeden čas dost problém, ale je to tak, že ten jeho pocit je jako tlumenější. Že když to, je to jeho, je to pro tebe tlumenější? Je to tlumenější, ale cítím to a vím, že to jde od něho právě tím, jako jak je to tlumen. Když je to moje, tak je to mnohem intenzivnější, silnější. Mm-hmm. Zároveň on mi pak vždycky řekne, že se takhle cítí, takže vím, jako... Takhle jsem se to dokázala naučila rozeznávat, protože on mi potom vždycky řekl. On se zeptal, jako, jak se máš, jak se cítíš a on mi vždycky popsal ten pocit přesně, který jsem předtím prožívala. No to musí být nesmírně rychlý odblok. Jako to je... Rozpouštění opravdu... struktur za velké rychlosti. No, to byla úplně hrozná rychlost. Jako mně přijde, že za měsíc kolikrát prostě prožiju jak 5 let svého života, jo. Fakt tam to jde hrozně rychle v tom vztahu. Ale nějak jsme se pro to rozhodli, takže... A taky jako ten vztah dost často provází jako taková zvláštní matematika, jako takový zvláštní synchronicity, znamení. Ale ty znamení jsou vždycky jenom jako pro toho jedince, jako nejde to říct obecně. Právě tím, jak se jako dost často na internetu píše, jako jak by to mělo vypadat, tak pro každého ten vztah je úplně jiný. Já mám kamarádku, která to taky prožívá a ta s ním je. Oni spolu normálně žijou spolu normálně fyzický jako život, ale minulý týden právě jsme spolu mluvili a ona mi řekla, ale ty, když jsi s ním, tak to není žádný rozdíl, jako si bez něho. Prostě ty, když budeš s ním a nebudeš si plnit ty svý sny, prostě ty svý potřeby, tak ti to bude úplně k ničemu. Bude to stejně, jako kdyby jsi byla sama. Protože jako když člověk vedle něho není šťastný, tak potom je to strašný masakr. Jo, že se hodně lidí snaží jako bejt s ním za každou cenu a tak. Snaží se furt odblokovávat něco a tím pádem začínají pak i zapírat sami sebe. Že to vlastně dělá jenom za účelem toho, aby s ním byli, a ne že za účelem toho, že chci být šťastná. A to jako potom, to stejně nikdy nepůjde do toho harmonického vztahu. Čili šance nebo harmonický vztah je o tom, že každý je sám sebou v tom vztahu? Určitě. Každý je sám za sebou spokojený a nehledá to v tom druhém. Jako neháže ty svý problémy na toho druhého. Nesnaží se jako hodit svoji zodpovědnost na toho druhého. A nebo to svoje očekávání. Přesně tak. Takže buď jsem v tom vztahu šťastná, chci v tom být, chci v tom zůstat, anebo prostě odejdu. A pro očekávání, to jsi se taky s tím asi užila svý, viď? Očekávání. No, to určitě. Jak jsi se vylečila z očekávání? Já jsem se vylečila z očekávání tím, že ty moje očekávání nebyly naplněné od toho druhého. To platí asi u každého stejně. To je stejnou odpověď, jsem čekala. Očekávala. No to asi jinak jako nejde, no. Jo. A just to nefunguje. No, co víc očekáváme? Co víc to nefunguje? Přesně tak, no. No tam právě jako není pak místo pro to, aby to fungovalo. Mhm. Já vlastně kladám už před ním odpor. No, přesně tak. Takže jsi to vyřešila, takže jsi to prostě pustila. Přestala jsi očekávat. Jo, já jsem začala plnit sama ty své potřeby. Výborně. To je ještě vyšší level. Protože každý jsme tím zdrojem všeho. Nikdy přestanou, ale nedojde jim, že to vlastně si mají splnit sami. No.
A samozřejmě chci mít hezký partnerský vztah. Ne, ne, chtěla jsem se zeptat, protože prostě to setkání dvou paprsků je extrémně silný. Jo. Propojení je extrémně silný. A vždycky to ty dva nesmírně posouvá. Prostě tam se otevírají světy, které doteďka neznali. Ty jsi to určitě taky zažila. Že to prostě není o normálním nějakým milováním, že to je prostě milování na desátou. To je. Co ti to dalo všechno, mimo dobrýho pocitu? Já jsem skrze tu naší cestu poznala, jako pochopila své poslání. Mě to teda i jako sám řekl, co mám dělat, a já jsem v tu chvíli viděla, to je ono prostě. Se úplně jako vylinuly slzy do očí. Věděla jsem to, jako, že to je pro mě ta cesta. A já jsem takový totiž nadšenec jako do všeho, takže se hned pro všechno nadchnu, ale nikdy jsem jako necítila tak moc, že to je to pravý, že to je ta práce, prostě, kterou chci dělat. Takže hodně jako k tomu mě posouvá. A vlastně jako díky tomu, že spolu nejsme, tak já mám ten prostor jako se začít tohleto tvořit taky. Protože kdybych to třeba nevytvořila jako v tu dobu, kdy jsme bez sebe, tak třeba potom v tom vztahu by to až tak nešlo. Že možná i proto jako mi tam dává tu volnost. Mně připadá, jako že by si byla jedno ozubené kolečko a přišlo do tvého života to druhý. No, to určitě. A zaklesli jste do sebe a rozpohyboval se nějaký stroj času, stroj osudu. Moc hezky řečeno. To ještě mám na to jedno takové přirovnání, a to je, jako, že jsme dva stejné bonbony, ale každý v jiném obalu. To je protože to jádro jako je fakt úplně stejný a přitom on má pocit, že já jdu úplně někam jinam a já mám pocit, že on jde někam jinam, ale přitom to vůbec jako není pravda, to je jenom jako naše nějaká tady iluze, ale jako to naše jádro je úplně stejný. A propos iluze, z těch jsi se taky asi rychle vyléčila, viď? Tak jako o světě, o lidech, o společnosti. Jako, no, to já vůbec už jako nějak... Já jsem říkala, že mi to hodně přivedlo k tomu, že nic není obecně dobrý a nic není obecně špatný. To právě bylo hodně díky té migréně. Protože ona byla fakt jako můj kamarád. Prostě byla. Takže proto jsem přestala ty věci soudit. Nelze to soudit jako. A dá se to nazvat jako iluze, že prostě vytváříš nějaké myšlenky soudu, posuzování, hodnocení, a které jsou svým způsobem úplně třeba mimo nějakou vnitřní realitu? Ono v tu chvíli, kdy to vytvoříme, tohle z toho, tak už je to realita, že jo? Iluzorní, třeba. No, je to realita, ale spíš naše iluze je, že to nejde změnit. No, takhle bych to asi jako řekla já. Protože vlastně v tu chvíli máme ten pocit, že tohle je skutečný, že to je, vlastně ta realita je. Když to tak všechno zhodnotíš, tak by si mohla říct, jsem šťastný člověk? Já jsem šťastný člověk. A je ještě něco, co ti chybí? Co bys potřebovala doplnit do svého štěstí? Tak já se teďko snažím hodně jako pracovat na tom, abych začala jako tvořit to svý poslání, abych se tomu mohla věnovat naplno a jako furt to někam posouvám, ale jako šťastná jsem, jako nic mi ke štěstí nechybí, to je všechno o mně. Jako co si chci teď přitáhnout do života, tak to mi přijde. Takže mě nic nechybí. Jak bys dokázala definovat štěstí, pocit štěstí? To je vlastně láska jako v mému životu. K tomu proudu, jako k tomu, ke všemu, k tomu celému univerzu. To nejde jako, nelze to nějak definovat, to je prostě takový ten pocit vděčnosti z přítomného okamžiku. Tak to je pro mě pocit štěstí, taká ta euforie, jako jenom z toho mýho bytí. Takže do budoucna si chceš plnit své sny svého poslání? Nebo realitu svého poslání? Jo, určitě. Ale je to pro tebe hodně důležité? Je to pro mě důležité, protože to je práce, jako, kterou miluju, kterou chci dělat. A určitě mě to potom přináší jako strašný pocity štěstí, když se ty lidi posouvají jako na základě té mojí metody. Bych to nazvala asi takovou metodou jako otoč to. Protože to je taková jako jednoduchá metoda k tomu, jako jak otočit tu realitu k lepšímu. A
Může to být fakt v čemkoliv, jako v jakékoliv sféře. Dokázala by si žít život jenom pro sebe? Že by si neplnila, nebo nešla cestu nějakého poslání, jen tak by si žila pro sebe? Tak jako spokojně uvařit si dobré jídlo, navštívit kamarádky, večer se s někým pomilovat, třeba s partnerem. Jestli by si dokázala po tom všem, čím jsi si prošla, žít pouze svůj život? To nepředávat to dál, mm-hmm. tak to si myslím, že ne. Mm-hmm. To není jako možné, protože mě to fakt vytváří to štěstí, když někoho někam posunu. Když to, jako to moje uvědomění můžu někomu předat. Takže nechci říct, že by to štěstí bylo závislé jako na ostatních lidech. To, jako to, co jsi vyjmenovala, tak určitě mě taky dělá šťastnou. Tak jeden víkend možná. Ale nejde to furt. No. Určitě jako každý chce být přínos, si myslím, do té společnosti a jako předávat to, co se naučil. Že to je jako naše přirozenost, si myslím. Jako, protože naše přirozenost je posouvat tu společnost furt dál jako k lepším, vyšším vibracím, takže... Ty jsi lásky, já bych řekla, že to je hlavně tvoje přirozenost. A pár jedinců. Děkuju. Ta realita je taková tady na zemi. Děkuju. Když by si každý mohl projít tak krásným a rychlým procesem jako ty, to by byla evoluce lidstva opravdu krásná. Každý může. Mm-hmm. Každý může. Někdo stráví v chrámech celý desítky let a tobě stačí půl hodiny jízda autobusem. No. Není to úžasný? To by ti tady už spousta diváků už teď ti závidí. Bude to zkoušet taky sednout na 207 a dají prostě od nábřeží tak na Žižko. Můžu to vyzkoušet. Můžu to štěstí. Můžu to vyzkoušet tyhle ty rady, které jsem řekla. To je prostě úžasné. Můžu se na den to otočit taky. Já bych řekla, já se snažím pochopit to, co nám tady celou dobu chceš ještě mimo Prahově, pod Prahově sdělit. A já mám pocit, že hlavně těm lidem chce sdělit, jde to jednoduše, jenom když míříte správně na cíl. Ano. Když se vyhnete všem těm blokům, strukturám, když nebloudíte zbytečně a rovnou jdete k cíli. Přesně tak. Protože já jsem třeba nedávno, tak jsem poslouchala knížku jako nějaký myšlení úspěchu nebo něco takového to bylo. A tam bylo tolika těch rad, jako, že jsem si říkala, no tak to já budu od rána do večera dělat jenom tyhle ty jako věci. A jako kde pak ten je ten můj život? Právě se snažím jako těm lidem to zapracovat do toho jejich života. Jako těma třeba metodama podobnýma. Ale aby je to jako moc nezatěžovalo, protože potom fakt zapomínají žít ten svůj život. No, to štěstí. A fakt to jde úplně jednoduše. Mm-hmm. Musti, děkujeme za tohle sdělení, protože to je to, co lidé teď nejvíc v této době potřebují. Jde to jednoduše a dokonce někdy i velmi rychle. Jenom míříte správně na cíl. Já děkuju za pozvání. Moc ráda se stalo. Moc rádi jsme tě poznali. Doufám, že to bude přínosem pro diváky. 100%. Měj se co nejlíp a ať se ti plní dál ne tvé sny, ale tvé přání. Že se není ještě přáním. Děkuju a přeju to samý i tobě a děkuju všem divákům. Mm-hmm.